zdravím vás tady u dalšího pokračování Dishonored, což minule jsme skončili zase zde, Runu. Sokolov tady pořád spí takhle na stole. Ještě bych ho mohl obrat. A pustíme tady tu holku. Doufám, že na ní nedělal. Thank you. Whoever you are, he kept me in a cage, like an animal. Yeah. Pain is horrible right now, so I'll just hide in a corner and leave when I'm feeling better. Ty tak někam utečeš. Pokusný králík 312. Škat. Vyť já ti nic neudělám. Co bych ti taky dělal? Na tebe prdím, já se podívám, jestli tu něco není. Někde. A musím nějak odnést Sokolova, že? Což bude zajímavé. No, vrhneme se do toho. Ať je půl hotovo. Hlášení poručíka Nelise. Prachy tu žádné asi nejsou. A musíme se dostat za Samuelem. Sokolov 2 metry. Anton Sokolov. Ještě, že můžeme používat. Já bych takhle ve skutečnosti nemohl jít. Zavřem, kdyby náhodou někdo šel. Jak to, že 2 metry Sokolov? Jo, takhle. Samuel 64. Ne, to bude zajímavý, ale lidi, vážně, že jo. Teď abych s ním nikdy nespadnul. Musím dávat pozor. Já tu nejsem! On umí plavat! Ach jo. Bylo dobrý. Se mi líbilo. Pojď se kolové. Máme cestu dalekou. Kdybych si mohl dát... Vůbec nevěděl, že někdo bude šmejdovat. Kde máme Samuela? Tamhle dole někde. No doufám, nebudu to riskovat. Jo? Teď kudy? To je vezmeme tady na střechu. Tak zase děláš srandu, že mám jít tam, jo. Kolik vás tu je, kde je vás víc? To bych si vzal šipku, co? Nikde není nikdo. Já vám obrátím bránu, hoši. Bude veselo. Haha, viděli jste to? Ono zabil. Au. Vole, ty mě štveš. Zastřelil svýho kolegu. Ach jo. Dobrý, no. Granáty nepoužívám.
Já se s váma nebudu zatěžovat. Jedině nic neudělám. Budeš se mnou mluvit? Ty nebudeš? Sokolov. 3 metry, jo? To jdu blbě, ne? Kde je Sokolov? Jo, ty se válíš tady, to mi nemůžeš říct. Samuel, 9 metrů. To je někde tady pode mnou. Čau, Samíku. Royal physician himself. You made a neat job of it. Drop him here and we'll be off. Ano, pojď do Sokolova. Ještě ne, kámo. Já jsem se chtěl juknout, jo. Kostěnej amulet. Kde je? Tamhle 30. Hun left. O, se tu tady nějak sype lidi. Kde to bylo? Já tam. No tak. Vždycky musím něco sfailovat. Kurni. Jak vidíte. Pak se mi to podařilo. No, když se mi to nepodaří teď, tak už vážně na to prdím. Hop. Je to... Protože tohle fakt byl mega fail. A runaby, runaby, jo. A penízky, fajn. 1 ze 3. Amuletu. No nic, prdím na to lidi. Jdeme za Samuelem. Auweis. A jedem. Bude to zdržovat moc. Já, jako ne, že bych nechtěl nebo chtěl, ale... Hop, Samíku. Ano, odvezem ho zpátky. Takže nalezené runy 4 z 5, kostěné amulety 1, nalezené mince 1000, nalezený sokov. Vykradli jsme ten safe, to bylo 473. Ještě připomínám a... Koukněte se ještě na animačku, cutscénu. A já se s váma zase rozloučím. Pokud nějaká cutscéna bude. Výslech. They set up a cell for Sokolov in the old kennels. Shackles and everything. It'll be a shock him waking up in the straw and old dog poop. But from what I hear, he's woken up worse places. Guess we all have at that. Well done, Colonel. Well done. I doubt a dozen soldiers could have done it better. Sokolov's knowledge will enable us to strike at the Lord Regent directly, and ultimately help you get your life back. Soon, we won't have to hide in the shadows. The royal physician is brilliant, but he was a fool to protect the Lord Regent. Sokolov gave us the elixir, the war machine. He could have made us a great nation. Now he pays the price for siding with the tyrant. You have my thanks, sir.
If you wish to get some sleep, now is a good time. Vůbec nepočítal, že tu bych kudy. No a teď, abych měl zavřel těla, že? Kálnicu. Tam můžu dostat, že? Ne, zbytečný. No tak, hop. Tak tu je, tak to není. Fráže, ke mně. Ke mně, mě. Kde nikdo? Kdo má nikdo? Je to vaš asi. Byla strašný rozhled. Pozor. Jo, ty víš o mě, já vím o tobě taky. 66 metrů, tak vidíte, já možná...